Zdravím všechny milovníky sběratelských figurek, akčních figurek a všech ostatních figurek. Moje jméno je Tom a dneska tady máme unboxing speciální figurky Obi-Wana Kenobiho, neboli Force Spirit Obi-Wan Kenobi. Tady na té krabici můžete vidět, že Obi-Wan je fialový a je to z toho důvodu, že to není Obi-Wan Kenobi zaživa, nýbrž je to jeho duch, kterého můžeme vidět v epizodě Imperium vrací úder nebo Návrat Jediho. Koupil jsem ho v Německu, jelikož když přijdete do českého hračkářství, speciálně na figurky z Hvězdných válek, je to bída s nouzí. V Čechách najdete maximálně Rose, ty je všude dost, a nebo Angličáka s Lukem Skywalkerem nebo Hanem Solem, takže jdeme na to. Shodou náhod jsem nedávno četl, že Guinness, představitel Obi-Wana, nerad docházel na natáčení, že mu Hvězdní války přišly jako velký nesmysl a i když došlo na nějakou autogramiádu, vůbec se nechtěl podepisovat, jelikož mu celý vesmír, celá sága přišla jako jeden velký nesmysl. Takže můžete vidět, že Obi-Wana dostanete jenom v takovém plastovém obalu. Takže figurka je zhruba 15 cm velká. Tu samou můžete pořídit i jako živého Obi-Wana, to znamená, že nebude takhle fialový a z poloviny průhledný. A teď se zaměříme na detaily. Můžete vidět, že plášť je z docela tenké látky a že ta látka je průsvitná. Je to asi kvůli tomu, aby efekt vlastně průhledného ducha byl o to větší. Takže krásně skrz plášť můžete vidět celé tělo Obi-Wana kolem dokola. Můžete vidět, že vlastně i spodní část těla Obi-Wana je průhledná. Já jsem původně myslel, že Obi-Wan, nebo respektive, že ta průhledná část bude fosforová, že bude svítit ve tmě. Není tomu tak, je to pouze průhledný plast. Figurka je ohebná takto, můžete dát ruce od těla, otočná v pase, hlava je kloubová dopředu, dozadu, do stran. Takže za podobu s hercem dávám velký palec nahoru, jelikož tvář je opravdu podobná. Ať figurku natočíte z jakékoliv strany, můžete na ní vidět perleťový odstín, takže z každé strany se hlava leskne zeleným nádechem a celkově to přidává na autentičnosti ducha. Jediná zbytečnost, kterou na této figurce vidím, je tady háček. Ten měl pravděpodobně sloužit k tomu, abyste na něj mohli pověsit světelný meč, který ovšem k Obi-Wanovi nebyl. Nevím proč, jestli ho tam nedávali záměrně, ale pak nevidím důvod, aby tady byl háček. Nicméně figurka je to povedená, jako duch opravdu vypadá a určitě by neměla chybět každému fandovi, hlavně původní trilogie Hvězdných válek. Pak tady mám ještě od Kennera Kylo Rena a Rey. Obě tyto figurky jsou z epizody 7, Síla se probouzí. Kenner má figurky opravdu propracované, nicméně já jsem se rozhodl, že tyto nebudu odevírat. Jo, můžete vidět, že vlastně podoba Kyla je opravdu z epizody 7, že má původní plášť a kápy a Rey má mundur, ve kterém prozkoumávala vrak lodi a bojovou hůl. Tyto figurky, ať jsou velmi malé, musím říct, že jsou velice zdařilé. I když na ně koukáte přes obal, vidíte, že jsou dost ohebné a i co se podoby týče, když opomeneme Kyla, i co se podoby týče, je si to opravdu podobné s hlavní představitelkou. Tak jako tak, ať byl Guinness jakýkoliv, furt je to jeden a původní Obi-Wan Kenobi a měli bychom k té figurce chovat respekt.